Tyto lehce zateplené kotníčkové boty unosí vaše děti hlavně ve městě. Vnější materiál je z kvalitní, voděodolné, ekologicky certifikované kůže, která společně s membránou Keen Dry a PFC Free impregnací dokonale ochrání nožky i v nepříznivém počasí. Boty jsou zateplené jak flísovou podšívkou, tak technologií Keen Warm. A pro ještě lepší efekt, uvnitř najdete anatomicky tvarovanou, vrstvenou zimní vložku. Technologie Keen Dry, Keen Warm, Better Leather, PFC Free Repellent, Eco Odor Control.